Čau lidi, já jsem Liskap, jsem majitelem téhle YouTube skupiny a chtěl bych vám představit Nevra. Je to náš první člen. Čahoj, mé jméno je Never, tohle je informačka pro začátek tady tohoto YouTube channelu, nábor do naší YouTubeové skupiny. Takže požadavky máme takový, že vám musí být 13+, mít mikrofon, mít na který počkej. nemá šum, má čistý hlas, prosím, aspoň trochu. Jo, a trošku mít PC na to natáčení a mít čas na ty vlastně hrát na tomhle našem serveru, z kterého bude vlastně taková společná série a plus aspoň jednu sérii mít jakože vlastní, anebo s nějakým jinším členem. Takže budeme, nebo takhle vybereme 3 lidi, z kterých se přihlásí. Takže potřebujeme, abyste měli 13+, abyste na to měli techniku a mít na to čas a mít aspoň Skype nebo TeamSpeak, kde máme svůj. Ano, mít TeamSpeak, to je jedna z věcí. Další věc, mít na nás spojení, druhá věc, myslel to s tím natáčením vážně, že budete fakt natáčet, aspoň případně na video týdně. Potom ještě byste měli mít nějaké herecké schopnosti, jelikož dobí možná z tohle budou seriály. Nějaké, nemusíte se bát, nebude se natáčet do Minecraft, můžete si natáčet co chcete od LOLka, až já nevím, po Terrarii, nebo po nějaké simulátory, po případě. Nějaké tutoriály nebo tak, to je jedno, podle vaší libosti. Jo, to vám potom vysvětlíme, když budete ještě v tom, co máte dělat, jak to máte učit. Já myslím, že už tomu jsme řekli tak všechno. No, tak ještě aspoň na jaké hry se můžete těšit minimálně od nás. Tak asi budeme natáčet dohromady LOLko. Teď bude Duo Q se točit. Jo. Já budu natáčet asi nějakou survival z Minecraftu nebo nějaký Assassin's Creed 4 a takový, no něco podobného. Třeba SimCity a... Ode mě můžete čekat webové hry z větší části webovky, možná nějaké jiné hry. No, tak to by mohlo stačit a tak doufám. Tak já se s vámi loučím, mé jméno je Never a budu se na vás těšit. Doufáme, že se vás přihlásí co nejvíc a tak zatím čau.